Jak zrychluje tempo znehodnocování peněz a na vlastní oči vidíme růst cen prakticky čehokoliv, stále více lidí chápe význam investování. V očích běžného člověka investování přestává být rozmarem milionářů, slovo investice přestává být sprostým slovem. Každý, kdo má možnost odložit si měsíčně pětistovku a má k dispozici pár stovek na vstupní poplatky, může začít investovat. Široká nabídka dostupných investic však také může leckomu zamotat hlavu a pokud chybí jakákoliv zkušenost, je snadné netrefit se. Nastudovat všechny možnosti a pak se v nich i orientovat je nemožné. Co ale můžeme docela jednoduše a sami udělat pro co nejlepší výsledek svého investičního snažení, je poznat sám sebe jako investora. Vysoký výnos za krátký čas a s téměř žádným rizikem. Tak to vypadá ideální investice z pohledu neskušeného člověka. V životě je však vždycky něco za něco a každá kvalita má svoji cenu. Představte si investici jako 3 deci vína, které máte rozlít do 3 sklenic o objemu 3 decilitry, přičemž žádná z nich nesmí zůstat úplně prázdná. První sklenice symbolizuje výnos, druhá riziko a třetí čas. První plná sklenice znamená pohádkový výnos a prázdná znamená bez výnosu. Plná druhá sklenice znamená skoro jistota a prázdná značí hazard. Třetí plná sklenice znamená téměř hned a prázdná znamená příliš dlouho. Jak byste rozlili své 3 deci vína, které máte k dispozici? Vaše 3 sklenice nemusí být naplněné všechny stejně. Pokud vám například nevadí vyšší riziko a delší čas, můžete se dobře cítit s představou o to vyššího výnosu. Důležité je, jaká kombinace by ve vás vyvolala dobrý pocit. A to, s jak naplněnými sklenicemi by se vám dobře spalo. Protože k čemu nám je řešení, které v nás bude vyvolávat úzkosti a strach? Možná jste už také zjistili, že právě pocity a myšlenky přitahují do života více toho, čeho se týkají. Proto, kdo se bojí, že o něco přijde, má vyšší šanci, že se tak stane. A teď si představte, že investice jsou záležitostí na několik let. Chcete se několik let bát a strachovat o své peníze? Chcete riskovat, že ze strachu uděláte chybu, svoji investici například vyberete v nesprávný čas a připravíte se nejen o výnos, ale ztratíte i část vložených peněz. Právě proto je důležité hned na začátku vědět, jaký jste typ investora a jaký je váš vztah k riziku. Pak je snadnější vyladit investiční strategii a produkty právě pro vás. Tak, abyste z nich měli užitek a výnos, jaký si představujete, v čase, kdy ho potřebujete. Zajímá vás, jaké investiční produkty vám já mohu doporučit?